Takže čau lidi, máme tady video, budeme hrát Bravko. Budu hrát sám. Tak se mi to zapíná. A já vám pak ukážu, co mi dneska padlo z Deadboxu. Já fakt nekecám, mě to fakt padlo. Já nevím proč, mě fakt padlo z Deadboxu tohle, já vám to hned ukážu. Když to naběhne. Tak. Tady to ne, ale mě padlo z Deadboxu, jak je teď zadará, tak mi padlo tohle. Já fakt nekecám, mě to fakt padlo. Mě to fakt padlo z Deadboxu. Tady to. Mě to padlo z Deadboxu. Máme tady poslední Stardrop, takže jdeme vyhrát. Ty jsou takový moc nezajímaví hráči. Tady je šalina. Kamož si mě porazí, tak budu panej nubák, jo. Easy. Dal jsem mi. Kamo, díky za power cubky. Tak, teď se mi to prošlo. Yes, máme. Yes. Se nám nahýluje, máme 10 000. 13 650. Taky dobrý. Tak. Jdeme si po Rikovi. Tak, pojď Riko. Riky. Mrtvej. Easy. Dali jsme to. Tak nic. Mohli bychom dát... asi jdeme s Gasem. Nebo s Šelinou, protože oni té Dobravka přidali na Šelinu a Nitu takovýhle quest. Aha. Jo, to mám na jiném, ale mám tady s Gasem. Ale my jdeme hrát tady to. Blížší. Což mi padlo s Mortisem. Tak jo. Tak jo. No, pátý. Tak to se mi nepovedlo. A teď jdeme hrát Roblox. Jdeme hrát Roblox Grove Garden.
Ani ne. Kaktus. Mám tady voty. Co? To je nějaký event. Nic. A já ten mám Apple. Takže si ho jdu zasadit. Jdu si zasadit jablíčko. Tak tady ten celý záhon bude zaplněný těma. A já asi jdu do Gear. Vidíte to? Teď mi tady něco zasáhlo. Tak jdeme do Gearu. Vemem si tady Gear Shop. Vem si tady watering can. To. Někdo mi dal like. Yes. Ano, dám ti frienda. Mám dalšího. Čau. A ani neví, že tím točím video, ne? Oh my god. Kolik má? Jo, už je vyrostlý. Teď jenom ještě 3. Teď potřebuju 3 na quest. A ty poslední využiju na kokos. Ten mi roste kaktus. Tak počkáme, ale teď si budeme zahrát třeba Přijel jsem vrátit hospodáři koně a poděkovat ti, že jsi zachránil život. tak. Ale ne, krásně si ho vytočil a podívej. Ruka už je skoro zavojena. A ty ta rána vypadala docela ošklivě. No, to ty tvoje koule. Zahrajeme si snowboard. Jdeme si zahrát snowboard. Snowboard oby je hrozně dobrý. Tak jedem. Tak to se nepovedlo. Ne. Tak to se mi moc povedlo, počkej. Tak zkusím. Pojedeme plynule. Kdo tady jede jak úplně rychle, ale já si radši, protože on s tím asi nemá moc problém. Kamo, tak teď. Brum. Ok. Kamo. Já jsem se bugl. Dobrý. To se nebugl. Tak to se mi nepovedlo. Tak jedem.
Au. Kamo. Mám to hned vyhraný. Koukejte. Já to dám na jí. Prostě, koukejte, hned to dám. Ne. Tak teď to dám. A u toho udělám i triček. Tak, teď. Ne, dup. OK, já jsem to dal. Závod. On je závod. OK, on je závod. Já se připojím a on je tady závod. On má turbo mod. Turbo. Kámo. Tak prosím, ať vyhraju. Ale to nevyhraju, oni tady jsou profírači. Vypadá to na 3. místo. Tak teď to není 3. místo. Jestli tohle napíšou správně, tak káva nás bude stát $50. Ráďa, nechal začátek. Teď dáváme $80, ale tenkrát to musí trefit. Budu si dát levelopu, promiň. Nedostala jsem to. A získáš to se stát. Diskvalifikace. A teď on by měl že ještě s ním na dobrou pomoc. Já jsem to cestě po bohu. Já dávám pojď. To s ním počneme. Takže Starbucks správně. Je, spadla mi kamera. Tak to nedávám. Tak, mám prohráno.
Oh my god. Kamo, co to je? Ale... Pojď. Oh my god. Tak to se mi povedlo. Upa, babuš. Upa. Já trošku podvádím. Jeď. Chtěl jsem říct, hlavně nepodváděj a já podvádím. Ok. Ne. Pak můžeme dát třeba i fotbal. Kámo, to, co se stalo teď u mě? Tak. Dáme si Trolltavr. Tak, jsme tu. Tak. Mně se to tam ukazuje. Nevím co. Asi něco na mojím dáme. Ale dáme něco na mojím. Dáme něco na mojím. Kdybyste možná o jednou věděli, hodnej a až moc slušnej. Povězte, pomozte, čertě moje zlatý, prosím. Tak asi teď už ne. Tak čau lidi.